Vesnice v zapomenutém kraji, tak se kdysi mluvilo o nechvalících na Sedlčansku. Přespolní děti mají do školy přes hodinu cesty, ale jejich putování je o to veselější. Tohle není nic neobvyklého. V nechvalické škole kontrolují pečlivě čistotu každé ráno. Malé zdravotnice vykonávají svůj úkol opravdu svědomitě. Zvyk je železná košile. Proto se pravidla hygieny vštěpují už prvňáčkům a děti jsou věru vnímavými posluchači. Pravidelné zdravotnické instruktáže, které tu zavedla soudružka ředitelka Holá, každého zaujmou. Napřed mídlo, potom jídlo. Stalo se tady každodenním heslem. Ulejváci se však najdou všude, ale od toho je tu kontrolní hlídka, která sama zakročí. Bez ubrousku by jim svačina ani nechutnala. Malá, vzorně upravená škola září čistotou.